Takže vážení přátelé, vás tady vítám. A samozřejmě jsme rádi, že se nám podařilo dotáhnout přestup vlastně našeho hráče, který tady vyrost v Bohemce. A dneska bychom teda rádi tady před váma podepsali kontrakt, který je do 30.6.2010. A doufáme, že nám Marek pomůže a že to bude mít určitě obou strany výhody a hlavně je to velká bomba pro fanoušky a věříme, že to bude fungovat dobře. Asi víc tomu řekne trenér, ještě bych dal trenérovi slovo. Tak já si myslím, že zaprvé jsme splnili takový sen fanoušků, že se Marek vrátí do Bohemky. Je to návrat zaprvé hráče, který něco dokázal v cizině pro Bohemku, pro novou Bohemku. Je to hrozná skruha, že Marek kejnul na naši nabídku a já jako trenér a sportovní manažer si od toho slibuju strašně moc, protože samozřejmě nechci říct, že odbor Slezák končí Bohemce, roky přibývají a moje představa prostě byla, že tu pomyslnou pásku vůdce mužstva předá zrovna Markovi a to se mi splnilo a pevně věřím, že Marek ty moje představy vyplní. Petr Svoboda? Něco řekl, protože Petr je s ním spjatý vlastně dlouhodobě, protože ho zná strašně moc dlouho, vlastně ho vedl už v mládeži Bohemce, tak bych mu taky dal slovo Markovi. No já jsem říkám, já tady opakuju slova Zbyňka, že jsem rád, že Marek rozšíří další řady odchovanců klubu a protože tady od 6 let to byla vzácnost, že vlastně od 6 let prošel celou mládežnickou kategorii až do dorostu a potom vlastně kromě dvou let hostování vlastně jenom absolvoval Bohemku Norimberka zase zpátky Bohemku, takže já doufám, že tento hráč, který má svoji úroveň, svoji kvalitu, vlastně pomůže stabilizovat Bohemku v první lize. Dal bych Markovi nějaké pocity? No, nevím, já tomu chci taky musel říkat, jenom, že to nebyl ani sen fanoušku, ale spíš můj sen se vrátit do Bohemky. A vy taky slovo Pavlovu Kukovi, agentovi? No, můžu potvrdit, že jsem mě trápil několik let. Už tak. Takže můžeme přistoupit teda k podpisu. Si my jsme už tak udělali. Ještě akorát. No, Marek, nevím. Ještě prosím takovou zvednou. Všechno nestačili mu udělat věnovku, ale do zápasu to snad bude. Marku, návrat do Bohemky, jaké jsou teďka pocity tvoje? Pocity dobrý, já se strašně těším a doufám, že zažiju tu atmosféru, která tady je hned v neděli proti Slavii. No. Pro fanoušky je to částečně splněný snu, co pro tebe? Pro mě určitě taky, no. Pro mě to byl velký sen se vrátit do Bohemky a jsem rád, že jsem tady. Sledoval jsi třeba prostřednictvím internetu Bohemku, nebo jak jsi vlastně k ní teďka měl nejblíž? Sledoval jsem určitě, no. Něco i v televizi, na internetu, dá se říct každý den. První, co bylo, když jsem zapnul internet, takže jsem otevřel stránky Bohemky, no. Takže určitě jsem prostě sledoval, dá se říct každý den. Co říkáš stadionu, který se proměnil a už nepřipomíná ten, z kterého jsi odcházel? No, ještě jsem se ho pořádně takhle neprohlídnul, teď jsem vlastně tady poprvé po té přestavbě, tak je to, vypadá to moc hezky, no. Doufám, že bude plno. Tak pane Busto, Marek Nykl přichází do Bohemky, ta komunikace mezi vámi probíhala teďka už několik týdnů, tak jste s tím spokojen? Tak já jsem rád, že se dotáhl do konce, no, tak jako asi nejenom já, všichni lidi v klubu a určitě věřím, že jsme udělali velkou radost fanouškům a to je taky pro nás strašně důležitý. Kam přichází Marek Nykl, co by měl splňovat? No, tak všichni víme, že se nám nedaří ve středu zálohy a
pro mě Marek je prostě, já se to pamatuju, jako defenzivního štítového záložníka, kdy tady předved tenkrát excelentní sezónu pod Vlastou Petržalou, když odcházel do Norimberka, takže moje představa je, že tuhle tu naší bolest v tom středu zálohy, že nám hodně s tím pomůže. Měl by nastoupit už proti Slávii, i když toho ještě neviděl na tréninku prakticky. No, tak já nechci předcházet. Já pevně věřím, že Marek, když trénoval s prvním mužstvem Norimberku, je určitě připravený na utkání první český Gambrinus ligy. Takže pevně věřím, ale to ukáže až teďka trénink, v jakém stavu je.